A já chápu novinářskou solidaritu, že jste nechtěli o tom psát. To je skutečně velký hnus. I ta mafie, když se zabíjeli, tak rodina a děti byly svaté. Teďka se údajně chystá nějaké kompro na naši rodinu s Monikou. Možná nějaké fotomontáže. Tak pokud budete dělat nějakou fotomontáž s nějakou vymyšlenou milenkou, tak nezapomeňte, že jsem na blondýnky, aby bylo jasno. Takže prosím vás, já se nestačím divit, že antikomunistická Praha, antikomunistické Brno, volí pana Pavla.